třídy do 500 kubických centimetrů byl nejdramatičtější. Nejlépe sice odstartoval Rudi Gechter, Harry Hoitmakers, Petr Hlavatka, Marian Trolliga a Tony Berghammer. Nicméně v průběhu prvního kola závodu začalo pršet a tak závod byl po druhém kole přerušen. No a následoval samozřejmě nový start. Přestávce se jezdci začali znovu řadit ke startu. Tony Berghammer z Rakouska, Rudi Gechter, nejrychlejší muž z tréninku. Tony Carey z Jirska, Rudy Zeller, startovní číslo 51. Se 60 vidíme Petra Reinachera, 63 Petr Smolík, vedle něj se 6 Miroslav Medek. To je italský jezdec Donato Battistoni, 7 Petr Javůrek z Prahy a 12 jeho kolega Zdeněk Sedláček. 55 Norbert Heiles z Německé spolkové republiky. 77 Johannes Miller, 14 Ivan Lavička. 13 František Toffel, vedle něj Karel Chaloupka a se startovním číslem 59 Gerhard Gertner. 71 Paolo Giarolo, 24 Jan Hlavinka, vedle něj magistr Mosleitner, no a to jezdci startují k dalšímu zahřívacímu kolu. Mokré vozovce nejlépe odstartovali Harry Hoitmakers a Rudi Gechter, startovní čísla 80 a 52. Za nimi potom jeli s 1 Marian Trolliga, 2 Petr Hlavatka, 4 Milan Pecen, 51 Rudi Zeller. No ale postupně, jak trať osychala, tak se dopředu začali dostávat jezdci na suchých pneumatikách. Především Milan Pecen, Petr Hlavatka a Rudi Zeller. Thank you.
Stále víc a víc osychá, jsme v 8. kole. Na špici závodu se probojoval Rudy Celer, ráno 51, za ním 4 Milan Pecen, 2 Petr Hlavatka a 52 Rudy Gechter. Teprve za nimi jede s 80 Harry Hoytmakers. Arman, nazdar. Arman, Zebínek. No a je to dobře, diváci mávají a je tady vítěz Petr Hlavatka. Tak Petr Hlavatka vítězí a Rudy Celer 51, 3. Milan Pecen. No a samozřejmě čekáme na další jezdce, jak další by měl projít. Za ním potom Harry Hoytmaker je čtvrtý. Tak vážení přátelé, poslední dekorování letošního Hlavatka.